Dobrý den, jmenuji se Matěj Vorian, je mi 13 let, jsem z Říčan. Věnuji se závodně triatlonu, letos jsem vyhrála mistrovství republiky. Věnuji se také akvatlonu, který se skládá pouze z plavání a běhu. Tam jsem vyhrála letos také mistrovství České republiky. K mým zahraničním úspěchům patří mistrovství světa biatlí minulý rok, v roce 2012, tam jsem skončil 10. A závod evropské série ve Slovinsku letos, tam jsem byl druhý. Mé cíle do budoucna jsou dostat se na olympijské hry. Běžecký krok prozrazuje zkušeného triatleta 650 českou.